Je v něm rozpor, jinak ho vnímají fanoušci, soupeři, a jinak sám trenér Slavie, co tam s námi předváděl. To evropský hráč, vysekl mu poklonu Václav Jílek, kouč Sigmy, když slovenský záložník řídil uplynulý víkend velký obrat sešívaných. Je hodnocený od bodů, a i když se zlepšuje, má jich stále málo, upozorňuje Jindřich Trpišovský. Miroslav Stoch, 28, drahá hvězda, která byla v zimě kousek od přestupu z Edenu, pro jedny genius, pro druhé skoro až lenoch a taktický nedouk. Jednou vyšvihne skvělou kličku, přečíslí soupeře, krásně vystřelí, po druhé sleduje kolegy, jak se v obraně smíkají, zatímco on má ruce v bok. Fakt je, že Miroslav Stoch má v nohách schováno mnoho talentu, a kouč Slavie Jindřich Trpišovský se snaží ho celý využít. Ale taky je pravda, že už se s touhle fuškou nemusel dávno trápit, záložník mohl v zimě odejít ze Slavie. Do Edenu přiletěla zahraniční nabídka, kterou ale vedení klubu odpálkovalo. Režie hbitého technika stojí měsíčně 100 tisíce a od léta se má údajně aktivovat v jeho smlouvě klauzule, kvůli které se ještě prodraží. Stoch zůstal, a právě v tomhle bodě začala trochu těžká mise.